Milí přátelé, dobrý den. Dnes se hlásíme ne z Prahy, nebo z lesa u Prahy, ale přímo z Kurdistánu. A hlásíme se ten nejsvatější den Kurdu, Newroz. To je začátek nového roku, začátek života a symbolem tohoto dne je oheň. Přitom nezapomeňme, že valná část Kurdů, jakoby oficiálně jsou Mohamedané, ale přesto pro Kurdy nejsvatějším dnem je Newroz, den, kdy všude v Kurdistánu zapálí oheň, protože oheň symbolizuje světlo, který vyhání to zlo, které je v nás, které je kolem nás. A Newroz, ten den, národní svátek Kurdů, začal 1612 let před naším letopočtem. To znamená den slunnoobratný, který v minulosti slavili též antické národy jako Římňané či Řekové. A my to slavíme dodnes. A za mnou vidíte sice lidi, kteří tam slavějí, přestože tito lidé již 4. rokem žijou tady v uprchlickém táboru, pocházejí ze syrského Kurdistánu, ale i ty kruté podmínky života, ke kterému jsou vystaveny, jim nebrání v tom, aby dnes společně se zbytkem kurdského národa společně oslavili den příchodu nového roku, což je Newroz. A přeji jim, ale i vám, krásný příchod nového roku. Děkuji.